As the diamond winner of 21st year of Volkswagen Park number 5. For now, it doesn't matter at all. Because there is only one man who matters right now. Only one man who's standing in the course, who's running through this line, who's getting closer and closer. Ladies and gentlemen, right now is the time to get ready for the final man, for the true winner of Volkswagen Grand Marathon. Fred Vitrao, Timůže, vy jste dnes stane tím největším hrdinou. Vy jste největším vítězem dnešního závodu. Vy, který si pohlídá těch posledních pár desítek metrů, aby dobře zvládnul poslední 5 metrů svého dnešního závodu. Já doufám, že se tady může třeba jak ukázal, o čem maraton je, o tom, že se nevzdává a nevzdává a nevzdává. Když je tam Robin, tak ho pokusíte, o tom je celý maraton. Ano, tam to počítáme, ale tohle je on, tohle je vybraný dítě Franče, tohle je ten, na kterého my tady čekáme. A tohle je ten, kterého vám teď budeme dávat. Dámy a pánové, možná jsou s vámi Benery. Tady jsou partneři, tohle je důležitý partneři, ale Benery se dají použít přesně k tomuhle pohybu. A tohle je přesně ten pohyb, na který my čekáme, protože tenhle pohyb si zaslouží tenhle muž. Dámy a pánové, přivítejte vítěz Volkswagen Marathon Praha. Přivítejte dnešního absolutního vítěze. Peter Almond is the true winner of Volkswagen.